Ano. Jak to je v prdele? Já se chci vrátit. Tak můžeš brát. Čo, tak jsem do piči, skurvený, já jsem si zasral Ne, nejdem nikam. Piča. Pusti! Co se stalo? Já ani nevím, vole. Pajo, zvoj na to, Pajo, zvoj na to. Ne, já jsem to viděl, vole. Já to slyším. Tak Erik je hajzlu. Do piči! Co se děje? Šura na 3-2 vymrdaný. Kokoti skurvený. To jsou pojistky. Ty jsi kokot vymrdaný, drž pičo si kopit lopatu a rozjebu vám hlavy všem. Přišel vyjebané pojistky, nebo? Ty jsi vyjebaný, vole. Zamkl skubu pičo, ten teďka zdechne, vole. Já jsem zamkl? Že nemůže dostat a pičo tak blíkáš jak piča, vole. Co se děje? Kde jsi? Eriku? Eriku? Okreté na míst, vole. Piča, vystupujem vyjebaný s těma pojistkama, pičo, ty tady hovno nevidí do piča. Šuráci skurvený, vymrdaný. Já teda po něm! Běž! Pomoc! Ty jsi zavřel! Ty kokote! Pičo, pusti! Já nemám staminu! Dělej, on řekl. Jak jsem ho mohl zabít? Ty jsi kokot! Ještě tam jeden? Jako. No, ale máme tam střely, vole. Jeden do piči. Pusti to být! Že zazvoníš. Jo, co se bralo? Jo, já jsem zazvonila, to zažral. Že zazvoň ještě. Já jsem dlouho neskákal, Staňo, jdeš první nebo já? To bylo děsný. To nevyskočíš, musíš doleva. Musíš do té díry, musíš do té díry. Jak to je v prdele? Já se chci vrátit. Tak můžeš vrát... Tady taková tma se bojím. Tak. Jo, je tam tma, no. Je tam tma, no. Ty pičo, že máte tu cenu? Umač tu! Já nemám sedu. Nemám sedu. Odpálím se. Tam je zase hračka, o můj bože, vypadni, vole. Konečně, vole, kreténi, pičo tam. Domů! Domů! Ještě jedno a zajebávám pojistky. Poslušně hlásím, Pavel smrdí. OK, řekl jsi za to. Já to nejsem stejně, ty pičo. Ten vymrdanec se, pičo. Čo, zabijte ho. Zabijte ho, vymrdanca, skurveného. Ale ty dostaneš tak strašně nějaký kurz, no, ten se nekoš, čo, kurva! Já šup na lopatu, vole. Ahoj. To nemám, vole, já to jumpuju. Pavle, No samozřejmě, že tady je. kdo? Takový pán, který má brokovnici a rád one shot. Jako correct shot. Slova jsou jen kapky deště.
Chyba się tady. Protože ty... No a koukej, tady musíš skočit na takovou pičovinu. Já to asi nedám, ale to je Já to jedno. nevidím, já vidím to. You have 0 days left to meet the Jde to hrát, nebo profit. ne? You can use the terminal to route the autopilot to the company building. Jo, ty mi něco říkej. Počkat 10 sekund, ty vymrdáče. Počkat 10 sekund, nemáš tam daný ani ten bod, že se tam můžu napojit v polovině. Vymrdaný, vole. To jsi to udělali do piče. Kde je? Kde? Ne, ode nám. Ne, on jde po něm. Tam letíme do prdele bez nich. Oni jsou zase tady ty včely, to je tak zabugovaná hra, vole. Vypíčená, zabugovaná hra do piče! Zahoď to dál. Do piči. Je to ti mrdá, vole. To není vtipný. To kurva není vtipný. Do piči! My se oba. A lodi pryč? Mám to udělat? No. První se slyšel, jo, já jsem slyšel, no. A my se zazdí. To je piča. To je piča kalibru, vole, největšího. To není možný toto, vole. Aspoň si to vyzkoušíš, co to je bojiště, vole. Vyzkoušíš si, co to je být na frontě, Ne. debíle. Zemřu. Já to špatný. Co je, vole? Ty jsi debil. Další cestička. Ne, proč reportuje? Proč? Jo, to je Pavel, sorry. Já jsem chtěl písal nezáklad místnosti. Tady jak máš ty jména na vrchu A jo, to je zobrazené. podle kamery. Tak jak to mám vědět, vole? Ježiši Maria. Ne, to je Kuba. Ty jsi to přepnul. Proč? Kamo. Piča, tak to nevím, kurva, jak jsem přežil, vole. To jebe! Aha. To je fakt? Tak A víš tom, že on může ven. jdeme. Já to zkusím ještě jinak. Jdeme. Debil, no tak to jsem neviděl. Neznám stop, neznám míru.